větší model z řady Alpha Hunter, větší zavírací model, že se samozřejmě dělá i pevný model, pevný nože Alpha Hunter. A i tenhle ten zavírací se dělá buď s dřevěnýma střenkama, s kamostřenkama, nebo s těmahle plastovýma střenkama. Robustní, velký lovecký nůž. Název to prozrazuje. Na EDCčko už je to poměrně velký. Je to skutečně nůž pro lovce a táborníky. V kapse by se nosit asi nedal. Ani váhově, ani objemově. Proto má taky tohleto balistický pouzdro. Pěkně udělaný. To celkem bak umí.